Druhá věc, poprosím vás, abyste upustili od toho, že budete fotografovat od této chvíle s bleskem. Já vám to vysvětlím, o co jde. Za prvé, chceme teď volný taneční parket. Tady se dá tahle ta krásná a neuvěřitelně silná uvelampa, za chvilku ji uvidíte. Vy, kteří si budete chtít skutečně toto vystoupení vyfotit, tak nefoťte s bleskem, uvidíte, že ty fotky budou stokrát lepší bez blesku. No a teď musím říct ještě jednu důležitou věc, že bychom měli zasnout co nejvíce v tom sále, tak klidně zasneme i na mě ten reflektor teďka už, ať je to jasný. Tak, ať vidíme, jak to bude vypadat, protože tady už se připravuje UV show, černický spolek Tábor. Je tady, ano, ještě vzadu zase, právě teďka tady koukám, jak to ještě udělat. Ty obrazovky asi zasnou nejdou, že jo, a tam vzadu pod tím balkonem to asi taky nepůjde. Každopádně určitě to takhle bude přibližně stačit, co říkáte. Dobrý zatím, dobrý. Ještě víc by to chtělo. Kdybychom dokázali mít ještě více tmy, tak by to bylo od baru. Tak jestli někdo umí zasnout od baru pod tím balkonem, tak by to bylo skvělý. Protože Šermířský splet Tábor, Táborští kupci, což je skupina, která byla založena v roce 1999, je tady připraven s touto UV show. Je to něco, co možná někdo z vás ještě ani nikdy neviděl, možná už taky ani neuvidí, jenom dneska. Jenom ještě počkáme právě. Tak to bohužel bude jiný vypínač, ale už jsme blízko. To bude na druhé straně, podle mě. Tak. Musíme vyhodit pojistky, ono to nějak dopadne. Tak teď je to super. Díky. Pojďte dáme potlesk, jako takový jingle, jo, dáme potlesk. A jdeme na to. Thank you.
závěr. Děkujeme za skvělý nápad a předvedení. UV Show, Šernický spolek, táborští kupci, děkujeme moc, bylo to fantastický. Dámy a pánové, teď ještě nechoďte na ten taneční parket, až se v klidu uklidí to UV světlo, ta UV lampa veliká, silná, i s tím prodlužovákem, který je taky pěkně dlouhý, kluci to mají zmáknutý, takže to bude poměrně rychlý.